M-team, kdo je ministr golfu, volume 1. Mapa je ze série ministr golfu, vytvořena pro M-team. Je to první mapa tohle týpečka. Díky moc, velmi si toho vážíme, že si pro nás udělal tuhle mapu. Děkujem. A já si jdu s klukama vyzkoušet. Čau, kluci. Ahoj, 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 ahoj. Tomáš má dneska dovču, bych jenom chtěl zmínit, takže... No nejenom dneska, on tady už nebude, my jsme ho vyhodili. Tomáš šel na Island, bude tady, ale nebude tady teď. Kam jste šli? A to byl bait. Mapa je by the way plná trollů, prvku skill testu. Ne, to bych neřekl vůbec. Je dělaná prostě pro naši skupinu, takže jsem na to velmi zvědavej a je hlavně první ze série. Nebylo tam napsané nastavení, kterým bychom tu mapu měli hrát, ale dal jsem raději větší počet strouků, větší čas a možnost zmáčknout R-ko, kdyby jsme se potřebovali vyresetovat. Ježiši, já jsem úplně blbej. Oldo, co se děje? Na nic, jenom jsem úplně blbej. Tady nemůžeš úplně parkovat. On se vybejtil takovým způsobem, že se vrátil zpátky. Ne! To se mi stalo taky. To jsi stalo taky? Já jsem se fakt prostě, já už jsem tam mohl bejt. A prostě jsem se, no, hele, škoda o tom mluvit. Pěkně, Honzo. Honzo. Pěkně. Honzo. Jako jak jsi dal rady, prosím tě, jenom se chci zeptat. Já? Mhm. Znáš to číslo. 8 plus 8 je kolik, vole? 16. Ne. 8. Nebudeš počítat. Ježišmarja. 8 plus 8 je 8. No jasný. Cože? Ježiš, Honzo, kde možná to je přeci 6, já nevím. Kámo, proč tady jsou udělaný takovýhle věci? Skulenky krásný. Takovýhle na schvály. Dobrý, já se nám prostě ostrouk navíc, mě to nevadí, jo? Jo, narovnej se pěkně, no. Já jsem s tím v pohodě a teď si tady dám jenom takový lehký prdík. Radši no. Míň než víc, jo? Radši míň než víc. Je to první jamka, čeká jich nás 18. 18. Já jsem zvědavý na ty další. Kdo zabil berana? Tak tady víme samozřejmě odpověď, ale dostaneme se. Prezident potvrdil, takže je to úplně v pořádku, tak, všichni víme. Prezidentem potvrzeno, kdo zabil berana, takže... A kdo? To už víme. No, to ti nebudem říkat, protože ne, to, je gamer, to se kam. Dozvíš až ve chvíli, kdy budeme hrát tady tu jamku, Aldo. Stral na 3 rady. No. Já až srandu, ne. Stral na 3. No. Někdo umí. Kam jdeš? Proč jdeš takhle jako komplikovaně? No má nahoru prostě. A teď si mohl dát wallride krásnej. Ale tam je nějaký portál, do kterého jsem se skoro trefil. Ten wallride jako reálně nejde dát. Stoj. Reálně jsem ho dal. Dobře, tak wallride, říkal rady. To myslíš, že to jsou ty prvky skill testu, o kterých ten autor mluvil? No tak to je jasný, jo. A ty, jakože oba dva máte mnohem lepší pozici, než jsem měl já, ty vole. Stoj. Ale já tam prostě nedám asi ten druhej, ty vole. Prostě šel do toho sněhu. Aby mě to zpomalilo. Jsem chtěl zpomalit prostě. Uber plyn. Však nemusíš vždycky jenom jezdit rychle rady. To neříkáš, že rychlost je cesta, náhodou nejseš to ty, není to tvoje. Ne, to nejsem já. Já jsem ten, co to dal na 11 a je šťastný, že to dal. Jdeme se podívat na Oldu, jak dává wallride. Musíš dát větší, Oldo. No ale to třeba... se pak zaseknu nahoře. Tak to dej trošku níž, je to třeba 3-1. Musíš dát správnou, nedávej větší, dej správnou. A já nevím pod jakým úhlem, kámo. No tak dej... Já bych šel víc doleva a pak dal plnej prostě. No. Jakoby tady odsaď a dát plnej, jo. Tam nasol prostě plnej. Plnej je podle mě moc, ale 3-1, 3-2. Jako rovně, jo, plnej. To já nevím, to jako doprava bych dal. Ale tak to, když tak to můžeš dát horem, ty vole. Ano, můžeš dát forfeit. Nedávej forfeit, neposlouchej ho. Můžeš dát forfeit. On jenom nechce být poslední. Běž horem, kámo, běž horem. Tak běž horem. To jak jako horem? Já bych jenom chtěl říct, že limit strouků jsem navýšil na 50, takže ve chvíli, kdy dáte forfeit v nějaké jamce, tak dostanete prostě 50 plus jako penalizace. Dobře. Jenom to říkám prostě. Ty kráso! No, vidíš to. On to kolik, že jsi měl? Nevím, 12.
Malou, dej malou. Plnou. Plnej. Kam, ty jsi tak škodolivý člověk. Plnou. Jo. To je ono. Škodolivý. Proč, kamo? O něco větší. OK, to už no, krása. 12, to je hezký, to je férový, to je prostě jako... Jak jsi měl ty? 11. No, 11. Rady prostě o 15 před tebou. Not good. No, ale furt jsi poslední. Kamu, co se tady děje? Trubka. Co to je za? Ta trubka vede sem. OK, takže to je úplně zbytečná trubka. Tože? A jak se... Co? Jsem možná maličko zmatenej, nebudu lhát. Já taky. Narovnejte se potom, jo? Abyste neudělali tu stejnou chybu, OK, dobře. Já. Dobře. Dostal jsem se přes želvu. Jako střelíme. Kde seš? Ty seš nahoře už? A, pojď! Ne. Moment. Jo, aha. Tak to je hnusný. To je opravdu hnusný, tohle sto. Stůj. Tady to je rovný, nebo to není rovný? Kámo. Tady to je jamka, ta nahoře. Ty krás, tam není žádná zarážka, no tak to je bullshit. Hochu. Ten, kdo to vymyslel, je fakt démon. Jakože, nglgl. Pojď, stůj. Ale tady se mám, tady se tam dostanu. Ty kráso! Tak já kámo, přejmenuj mě na nejvíc laky člověka na světě, jo? Dej mi to normálně na čelo, mi to napiš. Nejvíc laky člověk na světě. Protože jsem to dal na 7. Což vlastně sedí k tomu. Ty kráso! To bylo moc. To bylo moc, když bys jako... když bych tě měl jako dát názor. Fakt záleží, jo. Záleží, jestli ten názor chceš, rady. Jo, strašně si ho cením, děkuju. Seš jako hodnej kluk. Jo, jak je to trochu moc. Za mě. Dík. Ale kdo jsem já, abych soudil, že jo? No, jasný. Rady, co, ty jsi dal forfeit? Jo, aha, ne, čas. Čas. Počkej, jak jsme na tom bodově, jenom když to zkontrolujem. Yeah! No. No, to je samozřejmě nepříjemná situace. Každopádně, pokračujem. Co je tady tohle? To je za mapu, jo. Jo, takhle. To asi není to, co bych chtěl. To asi není to, co bych chtěl v životě. What the fuck? Kde je ta jamka? Můžu se dostat na pasti nebo bečky jamku? Ty kráso, kam jsem se to dostal? Tak tohle nevím, jestli jsem chtěl. Já jsem se dostal zpátky na tu jamku předtím, hoši. Ale... jo, jako seriózně. To je dobrý, ne? No, to není dobrý, protože já jsem tam měl primárně štěstí. A nebo se teď ukáže, že to byl skill, jako to je samozřejmě taky možný. No, ale no, to bylo. Bych tě nepřeceňoval, jako to tak. Jo, takže nevěříš tomu, že to byl skill, ale že to byl jako čistě luck. Jo. Věříš na štěstí nevěří. Jako na dva pokusy, samozřejmě, nebo ne? Hele, jak v čem, kámo? Tomhle, nevím. OK, dobře, jdu na zpátek. Tušíte, kde je tady ta jamka, nebo ne? Netušíte? Vůbec nám. Myslím, že jsem kam. Úplně někam odletěl. Ty kráso, kam mě to dalo? A tady je nějaká díra, do tý jste zkusil jít už? Jo. A ta nefunguje? Ne. Aha. Jo, to... Kámo, já jsem retardovaný. Co jsi to našel, rady? Ne. Jo, tady! Kde? Ježišmarja, to je jasný. Ne! Proč? Jo, aha. Proč? Jo. Kámo, to je fakt zlý tohle z toho. Kámo, proč tam je ta jamka udělaná tak hnusně fejkově? A ne jako dobře. Já si myslím, že jsem našel už tu pravou jamku. Je dole, že jo? Našel jsem tu pravou jámu. No, asi taky. Ty kráso! No, tak se tam zkus trefit, kámo, ty vole. Kámo, my zase dostaneme prostě všichni bomby, co?
Ne, ne, já to stihnu. Stihneš to, jo? Myslím si, že jo. Jestli to je pravá jamka. Je! 23! 23 ty stavku. Vole, ty seš takovej laker, kámo, já bych se to našel. Jaký laker, kdy tady stačí dát skoro plnou? Pojď, pojď, pojď! No nic, Hoši, myslím si, že to pro vás znamená 60 bodů! 60 bodů! A možná se teď rozhodne, kdo je teda... Ty jsi to hrál doma, viď, než chtěl do kanclu. Arcibiskup, teď jsi teď našel tu mapu, teď byla dneska jo, přidaná. Jo, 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 jo. Je 1. června, ta mapa byla přidaná 1. června. Já vím, ale tak 1. června neznamená, že už ses na ní nepodíval. Tak. Co? Kam, co je tohle zase za mapu? Co děje tady? Proč jedu pomalu? Proč je ta mapa trestá? No tak kámo, já přesně vím, co to je za mapu. Chceš to říct? No. Zlá. Zlá, jo, jo, jo. Něco takovýho jsem měl plán, no. Jo, já už vidím. Ne. Já vím hlavně. Ne. Já to vidím, co máme dělat. Vůbec se mi to nelíbí. To je jedna z těch věcí, kterou nemám rád. Tam je fejková jamka, že jo? Kde? Tam vzadu? Tam, kam teď jel Rady, podle mě. No. Jakoby ta normální kurde, jamka je tam nahoře na té plošině. Kamo, normální jamka já, je tam jediný, na té plošině. Ta mapa je dobrá, je kreativní, ale hrozně mě štve, jak ten autor tam dal prostě špatně tu vejšku. Takže ty prostě, když padáš, tak to trvá. Strašně, no. A tak to je možná schválně, aby to vystavoval tvůj čas, že jo? To si nemyslím, to je spíš jako otravný. Počkej, a nemůžu jet prostě jenom jakože... Co když se snažím to dělat jakoby... Jo. Složitě a jde to jednoduše. Jo. To jsem si domyslel. Zdá se mi to nebo ten na ledu? Ale mně se zdá, že se to tam nějak divně pohybuje. Že se to klouže hlavně. Trochu, no. Stůj. Jo, kámo, je to na ledu. Nice. Je to na ledu, protože nice. To tak... Dokluzuje si to. Děláš si srandu. Děláš si srandu? Ty vole. Rady? No. Ty jsi v jamce? Ne, ještě ne. Za chvíli tam budu. Počkej, ty víš, kde je? Jo, já už. Ty vole, to není jamka, jo? Rady, musíš se zeptat. Musíš dát restart, kámo, co? Od začátku, co? Kde je ta jamka? Já ji taky nevidím. Já vím, kde je asi. Není nahoře za tím tím? Že jo? Rady, kde je ta jamka? Kámo. Tak ji hledejte, vole, já kde? To neřeknu. Kde? Tady není. Ale kámo, já jí taky nemůžu najít. Kámo, já fakt nevím, kde je. Tak nám to jenom řekni, teď už to stejně nestihnem. Ty vole, ty jsi mi taky řekl, takže jako... Počkej, já to chci jenom ukázat, kde je ta jamka. No, ten zelený green, kámo, ve kterým tam je, to je úplně easy jama. Ale kde? Tady vpravo na ní koukáš, ty vole, přímo, jako na tu trubku. Jako ta s tou trubkou? No. To je jamka. No. Takže ne, ono ne. Tě to nabejtí, aby si jel jako nahoru. A nabejtí tě to zbytečně. Jo. Ty kráso. Tak to je. Tak to cením toho týpka, co to udělal. Já ne. Já rozhodně ne. Já jo, teda. Já se snažím o ten terč. Taky se snažím o ten terč. Ale prostě jakoby padám. Padám níž a níž. Sedm. Kde je Olda? Olda jde nahoru prostě. On nemá mít? No možná jo, možná to je druhá cesta.
Jako teď už bych šel, když jsi takhle daleko, jako. Aha. No to asi není cesta. Jak to, že to není cesta? Protože to ono to vlastně tady nahoru nikam nevede. A tak to tě může střelit jakoby do jámy, která je neviditelná. No to nevím teda. Takže jdeš dolů. Jo, vole. Teď ses rozhodl, že na 9, hezky rady, hezky. Mně se líbí, že jsme teprve na jamce číslo 6. Je teprve. To fakt dobrý, jakože ta mapa je fakt chytře udělaná. Ten autor je dobrý, jakože... Legitimně cením prostě toho autora. Fakt jakože dobrá práce. Cením, že jsem to dohrál. Máme krásný skóre, ještě jsem to tam nastavil. Kdo zabil Berana? To je jasný. Ty byla tvoje oblíbená ta část. Kam, proč tady je tolik děr? Týpek ví, že to nemám rád prostě, tak jich tady udělal spoustu. A proto jsem to dal takhle krásně. Ty vole, Aldo. Ne. Ty vole, rady. Kde je ta jamka? Jo, tady. Počkej. Takže já chci... Co si děláš? Ne, stůj! Proč by ses nezastavil? Proč? Ty vole. A která je ta správa? Rady mi to... My skončíme tady, podle mě. To možný, no. Tak střílej. Ty vole. Málo. Okej. Okay. Moc. Ne. Takhle, víš, co můžeme vyzkoušet? Kde jste? Co děláte? To. Odrazit se krásně tady. Udělat tohle. Ne. Co je prošlo to? To jo. To by to prošlo? No jasný. Tak počkej, tak já se jdu odrazit taky. A kde to, jako co děláte, kde jste? Tak já jsem, tak mě to neprošlo. Už vždyť nemáte čas? Tady bys to dal? No jasný. Je Honzo. Co je? Padáš. Já ano, fakt padám, všiml sis? No. Yes! Okej. Okay. Musíš dělat trošku větší, vole, aby se nevrátil takhle zpátky. Ale na kolik jste dal rady? Na 11. Dobrý. Aha, tady bylo víc jamek, který byl legitimní. To je dobrý. Já jsem Oldovi ukázal jenom takovej triček, jako kdyby, když se mu nechce prostě odrážet zpět. Jako profesionální golfista. Jo, takhle. Musel jsem to zkusit prostě, jakoby... Já jsem to chtěl zkusit taky, musel ale... Musel jsem to zkusit. Nemusím. Nevěděl jsem, jestli to bude fungovat, ale musel jsem to zkusit. Rozumím. Chápu. Jak to jde? Jde to krásně. Kdybyste chtěli dát plnou, tak je to moc. Just saying. Jo? Tohle je dobrý. Spadnu sem. To je pro mě... Jo, to je špatný. To je špatný. Tady nechce padat. Jsem myslel, že to je zarážka a ta zarážka byla fejková. Teď jsme reálně na nějakém místě, ze kterého se můžeme dostat, ale ty krásu, Oldo, tam jsi dobře, tak já tě teď nabombím, ale hrozně tě nabombím, Oldo. Promiň. Ale musel jsem to udělat. Myslím, že nenabombil. Já to jdu teď udělat. Stůj. Stůj. Yes! Na 12, Zoši! Na 12! Dobrá práce. Ty krásu, tak teď jsem měl fakt bobky. Ale sleduj, mám 39 sekund a jsem úplně v pohodě, kámo, vůbec se nestresuju. Fakt jo? Žádný stres. Tak protože ty už teď víš, kolik se dal. Já to vím. Rady, tohle je nepříjemný, to, co se ti teď stalo. Ty kráso, Olda to fakt dal. Olda to fakt dal, on nekecal, on věděl. Ministrant. Rady nevěděl. Rady, dal bych trošku míň, jestli můžu dát radu. Myslím si, že to bude tvůj poslední pokus. Poslední pokus, který rozhodne, jestli budeš mít 29 a 60. Ty krás, to bylo milimetr. Kámo, to byl milimetr reálně. Ach jo. To mě trochu mrzelo i za tebe prostě, jako. Stane se, viď. Jsme v polovině této mapy. Kdo zabil Berana? Tak tohle je easy one. Pro Oldu byl to samozřejmě gamer.
protože jsem prostě slušný člověk, tak ti to řeknu. A tato odpověď je pravda. Můžeš mi vysvětlit? Můžeš mi vysvětlit, proč já to teleportoval sem, Rady? Nevím. Ale já tam do toho nezajedu, protože to není pravda. To není pravda, jako tady to tak tam nebude vidět. Můžeš to udělat, prosím tě, aby tam byl ten správný obličej Rady? Jako svapnout je? Ne. Já jsem nezabil Barana. Rozhodně ne. Oči na tři. Gratuluju. Ale jako čekáček, špatně. Tam. Jako čekáček a špatně. Prostě nepočítala, jamka se nepočítala. Jak čekáček? Já vůbec nevím, o čem mluvíš. To krás, co se tady děje. To je. Jo, randomizer. Randomizer my máme rádi. To my můžem. To je prostě pinball. Kam ty stál na hole in one? Lucky no. Ty zvíře. Podle mě bys měl dát forfeit. Nechce. To třeba se ti to bude líbit. Nechce. Jo, ne. Co? Ne! Kam Olda se proletěl, ty vole, takovým způsobem? Ty kráso! Jsem letěl jako dost daleko, kámo. Že? Jsi letěl do Emirátu, kámo, ty vole. Jo no, jsem letěl do toho, vole. Do Irska. Kámo, tak co to je za ten randomizer? Jsi měl takový štěstí dát tady to na hole in one, Rady. To ani nevíš. Ale 6 je dobrý, mohlo to být 56. Myslím, že Olda má menší problém. Olda, co se děje? Nevím, já mám problém prostě. Tak to víme. Jakže víme? Tady prostě, kámo, já se vždycky někde zaseknu. No, ale úplně, kámo, ale teď to cítím, kámo. Špatně ještě k tomu, no, ale to prostě, teď to vychýlí. Teď to vychýlí. Sleduj, teď mě to zase zahodí. Do hajzlu, no. Bude někam. No, ale to je dobrý. Jo, teď mě to zase zasekne. To je dobrý, teď budu muset zase použít další strop. Ale tam jde o to, že prostě jakoby jedno, jestli to dáš třeba na 15, jo, nebo něco takového. Hlavně, že to dáš, no. Hlavně, že to dáš, nechceš to dát na 60 prostě. A dřív než za 60 to dáš určitě, nebo jako měl bys, prostě. Nemusíš. Zkus se odpálit doleva. Já teď to tam bude, všech. Teď to no. Tam bude, to je ono. Ty vole, a vedle. No nic, zbývá ti minuta 10, tohle vypadalo nadějně. Teď když se jakoby, no a jsi tam. Dobrý. Já jsem tak dobrý střelec. Je to dobrý, prostě se střelec. 10. jamka, pojďme na 11. Kam to máme, je fakt dobrá. To je fakt promakaný. To what the fuck? Jo. Víš, co to je? To je reference na Kart Racer. To je reference na Kart Racer. Můžu se vyhnout jakoby tomu, že bych skákal za blondětým dvormem do postele? Ne. Pěkný Oldo! Ne! Oda to a už to začíná, vole, má mentální blok tady prostě, skátrej sru, vole. Já tady mám dvojtej mentální blok! Ty krása. Ono, můžeš mi říct, jak se tady to dal na první pokus? Dobrý. Já jsem dal málo. Dobrý. Já jsem dal jenom trošku, abych popojil dolů a ono tě to pak samo boostne nahoru. Ale no, já jsem přesně. V pohodě. Mám naštěstí malej náskok nad váma, ale reference na Kart Racer, tak to je fakt týpeček. Jo. OK, chápu. Já tomu nerozumím. To nepotřebuješ. No, potřebuju. Stačí, že to vstřebáváš prostě. Rád věcem rozumím. Já jenom tady. WTF, jak se dostanem na to nábřeží? Rady. Já vím. Jo. Kudy? To zajímá, kámo.
Musíš, ty vole, musíš vědět jenom. Musíš já, doufat. Já, takhle obejít. Ona tam je taková tajná cesta, víš? Tak to jo. No teďka se rodině ještě trefit, ty vole. Je. Je. Okej, okay, plnka. Hele, já tady dávám prostě jenom plný. Jo, nechci žádný zbytečný šťouchy. O. Ne. Ne. Stop, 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 stop. Dobrý. Šup. Dobrý. A teď stačí jenom dámky. Jo. Easy. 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 Kolik máš, Honzo? 13. Jsem tam na 13, kolik máš ty, Oldo? Teď bys měl taky 13, no. Teď už to může být pouze na 14. Ale takhle, jakože my tady děláme, jak kdybychom hráli prostě jako přesně na nějaký jako na nějaký šťouchy, ale máme 12. Janku. Takhle, já to nechci přeflexit. Já furt jakoby se může stát chvíle, kdy budu muset dát forfight. Ale já doufám, že to bude teďka. Ne. To jakoby, jestli něco cítím, takže teď to forfeit nebude. A já nevidím jamku. Nemusíš vidět jamku, stačí, že vidíš cestu prostě. Ne vždycky no. Ta cesta musí mít jako definovanou díru. Hmm. Podle mě to jsou ty dveře tamhle. No. Já jako vidím green, ale nevím, jestli je správný, zjistím to pro vás. Jo. Ale co tady ty želvy mě... Mm? Okej. Okay. Želvy. Stát. Pa, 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 okay. Pa, pa. Hele, mě želvy fakt štvou. Měl jste někdo někdy doma želvičku? Ne. Jo, zabil jsem jí. Cože? Cože? Jo, omylem jsem se na ní sadnul, že jsem byl malý. Ale co tady ten zelená věc, to ne, to ne, to bude bait určitě. Ne, běž do toho. Ne, tak no, tak to určitě tam nejdu. Ne, běž do toho. Ne. Fakt? Ne. Kam, proč bys mi nevěřil, já si snažím pomoct. Protože tě znám. Kam, normálně běž do toho, ta jamka. Kamo. Ty má. Já to bych to k tomu nevěřil, Honzo. Dobrý, jsem tam. A čemu nevěříš? Ničemu. A kam jste šli do jamky, vy jste nešli do toho zelenýho? Ne, to trefíš do... Já jsem říkal, že to jsou ty dveře, že musíš trefit ty dveře. Jo, já jsem šel do jamky a dal mi to na první tu, tak každý jsme... WTF, co je tohle za kreaturu a proč sedí na záchodě? To je fakt strašidelný. To jsem já, kámo. Jako trošku tak vypadáš. Děkuju. V dobrém, jako. Easy. Stál na dva. No jasný. Jsi tam objevil nějakou tajnou pasáž. Ne. Jsi jenom ťuk. Drcnul jsi mi do piva, Oldo. Ne, ty jsi drcnul do piva mě. Mhm. Super. Super. Ha, zna dva. Ne, ty jsi do mě drcnul a rozhodil jsi mě. Ale totálně. Ne, Honzo, to si nemyslím vůbec. No já si to myslím. Honzo, pojď. Jsem tam na tři. Ještě, že nehrajeme na jednotky, ale na desítky, protože máš 296, máš o 100 víc. Jo, tak to jo. OK. Já jsem to udělal. Jolo. Aha. Tak to nefunguje. Ty vole, já vím. Je! Yeah. Tak letíme dolů pro letět se. Ne, ne, tohle to je nepříjemný. Krásta, kolik? Tak dáme třeba, hele, začneme prostě nějakým benchmarkem. Dáme třeba tolik. Jo, to bylo špatně. I když možná to bylo správně, ale tady tím směrem.
Co tady děje? Řekněme, že to je funkční jamka, Rady. Je to funkční jamka, tak dobrý. Není záč. Dík. Do prčic! Kámo, tak tohle to je fakt zlý. My jsme si to mohli jakoby pouštět i jakoby vzájemně. Jo. Já jsem si říkal, protože já jsem šel přímo do té jamky a najednou se přede mnou objevil a já, ha? Co se to děje? 16. díra, tak pojď. Ty vole, cením tam ty ty vole, jeleni. Jagr. Tady v tom něco bude, oh, prostě shit. Si myslím. Tak já jsem, kámo, já jsem úplně levej, ale úplně, ty vole. Jo, takhle to zamýšlel autor. Ještě, že to čekání prostě není moc dlouhý. Zbytečně třeba, nebo tak. Ne. Je. Dobrý. Já se tam neumím trefit prostě, já jsem levej, kámo. Kámo, tohle to nemám rád prostě, jakože tady tu věc fakt nemám rád. Ale čím víc říkám, že ji nemám rád, tak tím víc mi to jakoby šlo, ale... A prostě tady... No, Maria. No vím to, kámo, já vím přesně, co myslíš, já to tak nemám rád, prostě. No a tohle to je, high risk, low reward, takzvaně. Ty vole, fuf. Ty jsi to dal takhle hezky, Rady, na první. Na první akorát, že na 10. No ne, já jsem myslel, jakoby to, že to šťouh do... Ty vole, Oda možná našel tu cestu, která je lepší. Jako jakou? Jako jinou díru? Ne, koukni se, on je na tom druhém břehu, jo, no, když se teďka srovná pěkně, nebo možná to dá hezky, to bude tak 3-1, si myslím, jo. Co takovýho? Dobre. Ty kráso, je to tam, je to doma. Na 15, jo. Na 15. Tak to seš chudák. Jako proč? Seš na 7 a cíle v nedohlednu. Tak teď je v dohlednu, kámo. Akorát, že vůbec. Jo. Akorát, že vůbec. Podle mě to je složitější cesta. Není. Ne, tak dobře. Takže na 15 jsem chudák, tak jsem zvědavý samozřejmě na tvůj výsledek. Máš ještě 5 pokusů na to tam střelit, aby to bylo lepší. Už jenom 4. Teď to budou 3 po tom, co vystřelíš. Čekám na tvůj výstřel. To bude tak 2-9 nebo něco takového, si myslím. 3-7. Ty kráso, to bylo dobrý. Tak ty vole. Ty kráso. OK, dobrá práce. Dobrá práce. Smekám imaginární klobouk, to bylo fakt dobrý, to jsem nečekal, že se stane. Já jsem doufal, že když jsem ti řekl, že jsi chudák, že to ne... To jakože... Ty bych to dal třeba na 16, kámo, to by... Ty vole. What the fuck? OK. Jo, a ono to jako odpálí nahoru do toho. Hustý. Fungovalo ti to, nebo se seknu? I'm stuck, jste bro. Jo. A já jsem se seknul. Proč já vždycky se seknu? Dej Jarko. No jo? Ale proč se seknu vždycky jenom já? No teď jsme se tam sekli všichni. No dobře. Tak. To je ono, na 5. Jak to, že to by to prošlo teďko? Na 5, no nevím, zkusil to na druhý pokus a už jsem se nesek. Tam podle mě záleží, jak se postavíš na tu minu. No, to určitě. Jo, a ty se zase postavil špatně na tu minu. Ne, kámo, jak já jsem se mohl postavit špatně asi? No jakože tam do ní jsi špatně najel prostě, že jako... Kámo, najíždím tam přesně na prostředek. No. No vidíš, no, seš tam. To. Teďka se postavil dobře. Teď se postavil dobře prostě. Tedy třeba 1-1. Kamu, proč mi radíš? No, nemáš zač. Kamu, ale já tě vůbec neposlouchám. Jo, aha, tak já už ti nedávám, promiň, já nebudu dávat rady nikomu, kdo je nad 300, jo, to je prostě, no jo, a tohle je klasika. Budeme mít chyceného blbečka? To je dnešní otázka. Je to tak!
Máme chyceného blbečka. Ok, tahle mapa mi udělala fakt obrovskou radost. Hrozně cením to zpracování. Ten nápad, ty reference. 333 stříbrných stýkaček. Cením reference, Kart Racer, tohlensto, prostě jakoby Beran, velmi dobrý, díky moc autorovi, zahrajte si určitě tady tu mapu, rady prosím, jestli nezapomeneš, dej klidně link na tady tu mapu nebo název dolů do popisu videa. Díky moc a vidíme se příště. Čau.